Tak. Dívej se nahoře, Minuška se na nás dívá. Tak a ty pojedeš dolů. Minuška, náš medvídek, se sotva pohne v tom monduru, co babička poslala. On vypadá jak eskimáte. Tak, sedí si dozadu. Dozadu. Úplně. Tak, sedíš. Znovu? Ano. Tak pojď, vytlač ho nahoru. Šup, seber se, vem si tu. Sníh se co? Nepapá, správně. Aha, do té vyšláplé cestičky, pojď nahoru, aby se ti lepší šlo. A jedem. Dobré? Je to dobré? Tak. No pojď. No, je to dobré, Minuško. No tobě se líbí být ve sněhu, že? Ty jsi jak tady, jak ten medvěd. Se to pohneš.